Trojhran, prosím, že to je klasická plata. Když jste měli placatou čepel, tak těma kroužkama neprošlo tak dobře? Neprošlo tak dobře. Victoria! Nepřítel, je mrtev! Vivat Griflet! Vivat! Přátelé, na vítězství! Vítězství! Na vítězství! Thank you.
hejtman. Bude hodnotit jeho obtížnost a technické provedení. A druhou známku dostanete od diváků za umělecký dojem. Čili čím lepší souboj, tím větší pokles a tím větší známka. Můžu se na vás spolehnout. Co to je? Já víš, co ti řeknu? Já je nechci. Tak. Pane, ale jiné nemáme, oni jsou vycvičení. Jiné nemáme, tak je seženeme. Ale kde, pane? Jiný bych si měl tady vybrat mezi týma lidma. Mezi těma dle. Jasně, prosím tě, každý malý kluk ví, kde je levá a pravá strana. Ano. Ale neví. Ano. Ale... Ženská! Nevadí, levou zvedni! Levou ruku zvedni! Pojďte za mnou! Vám si prostě zbraně! Zastavit vlád! Rozdejte cvičné zbraně, neboli bambule. Vy, když se takhle chováte, tak vy neumíte v levou bok, vy neumíte v pravou bok, vy neznáte disciplínu a vy, víte co, za takovýhle přístup jděte klidně do... do zbrojnice. Chcete se podívat, jaké máme zbraně. Tak jdem. My si to tady s panem písařem musíme vyřídit. Do řady. To je totiž náhrada za vás. Svatého Michala a svatého Jiří, pasuji vás na rytíře. Povstaňte. Musíte se chovat slušně, bránit pravdu a bojovat se lží. Musíte se chovat jako praví rytíři. K tomu vám dopomáhej Bůh. Černýská a divadelní skupina Korax! Dětuška byla marketářka. Byla to krásná mladá obchodnice, která táhla s vojskem a prodávala tam potřebné věci. Nejdříve přistoupila k divíškovi, mladému chlapci, který tam sekal dříví. Pozdravila ho pěkně a podívala se mu hluboká do očí. Ženský výkřik ovšem probudil činnosti ostatní ženy. Zanechali práce a vylézali ze stanu jak lišky z nory. To, co viděli, je ochromilo. A jenom na okamžik. V zápětí přišla reakce. Hrobaři! Ženo! Sokole! Herkote! Zlatilo! Vejko! A Johnu! Potom sáhla do své košatiny a vytáhla velikou vzácnost, kterou ženy do té doby nikdy neviděly. Bylo to malé zrcátko. A to zrcátko podala nejbližší ženě.
dnu a pak se děli věci. Pro Boha! Pane Bože! Markytánka viděla, že přišel její čas a nabídla jim další zrcátka. Ženy zrcátka popadly a zmizely s nimi ve stanu. Hej, pane! Ano, pane! Kdo to tady je? No, přišla Markytánka do tábora. A Milota se k ní blížil jako ve snu a potom řekl hejtmanovi jenom: Hej, pane! A, ano, pane! Pokračujte ve výcviku! Rozumím, pane! Hej, pane, zažijte to! Jo, zažijte to, až to někdo bude stát! Odvedou pětušky potichu ze ženy pryč. Lidové se nemohli vynadívat na své krásné ženy, které skutečně ztrácí. Málo platné, přátelé, je známo, že chce, si žena může udržet, musí o sebe neustále dbát. To platilo tehdy a platí to i teď. Thank you.